To je povinný. Jsem kameraman. Jako vážně, proč nehraješ? Normálně hraješ? Za Bčko. Jsem hrál ne, na Dubicí. Jo. No. Hrál jsi nebo nehrál? Hrál, ale jenom to v první poločas. Včera viděl Baky. No, Kačí, od kdy ty posloucháš to? Co? Robina Zuta. Od té doby, co tam chodí hezký kluci. Jo, sakra. Jinak tady ten rozhovor si můžete vyhledat na YouTube. Jaký? No tenhle. To je na YouTube ty zápasy. Jo. To je i se zvukem. Jo. Skvělý. Mě pak můžu poslat odkaz. No, já ti ho pošlu. Jo, jo. To je tvoje kamera? Ne, to je půjčená od svazu. Ahoj. Určitě, vole, se mnou jde tam, vole. Já se tě ukošit, ty vole, jak žibra. Dej se zvukem. Mě už hraje? Jo. Jsou ty čísla, jak jsou ty body, co to je pod tím? To je čas. Skvělé! Když se budeš dělej,
Thank you.
chceš. Tak tamhle máš díru. Já vím. A tam to není. Dobře. Jo, dneska si nezavolám. Jo, počkej. Podáš mi teda, podáš mi tu mikinu. Díky. Dnes mi pivo. Děda. Tak jestli je děda v hospodě, tak řekni, že malý pivo. Thank you.
ty nemůžeš znát. Jo, ona to bude. Výkop, jdeme na výkop, výkop, jdeme na výkop, výkop, chceme výkop. Ano. Ano. Teda vyhrál.
Thank you.
Máme tu žárky, posilovny, plavé.
Ty vole, auto zahrnul.
Yes.
Doufám, že naskočíš teďka. Doufám, ale to nějaký pichedou to. Góla. Chce góla. Nevím, no. Teďka nevím, že zatím nevím, že... Peš náhrod určitě. To pochybu zase.
No, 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 no,
říkám, vole, to budu zpívat. Pořád nic, jo. Já mám pro kámoši, tady to má. Zatím nic nedal. Pojďte ven! Tak do polivky jednoho roku.
Jak rebe, nejlepší. Do chovu. Do chovu, do pekáčku. Nejlepší malý kohoutek pečený. Aj, chvílená gola. Jední, ale ten teda ten má kýma dělat. Kéž by tě. Ty vole! Okay. Okay.
Ne...
A on říká, že tam fronta, vole. On si nebude pivo, nebude pivo. Já ti ten video zítra dám obráceně, vole. To bylo normální. Nic se nezmíš. Ale, sprkáč jsem dal taky knižka, máš jedna. Chudy tam lezaj, vole. Máš na vole, vole. To jde a to jde, jo. Odziku, to se zatáhne. Jo, on má knižka, si mu utvírají u pračky, jak to má pračky. No, vidí, jo. Má je dost. To se zatáhne. Jak zavolá? Máme, Kubo, házej to. Vypadlo mi to z ruky, jo. No. Byl jsem z toho opravdu to. Thank you.
Jo! Nádhera, hezky, super koli! Andrej, teď! To je brutální! Dáme gola, dáme! Sítě roztráme! Sítě roztráme! Kdo to vyhrával, ty vole? Nejde slyšet, vy? No, dorostu! Na pivním, vole! Na pivním trošku, vole. Jak vidím, že jsou odstrý. Za máma! Tyba, to je škodný! Tyba, to mě tam dobře udělal. Sám? Sám? Vláda. Výborně. Ty vole, a co si... Budou penalty asi. Co? Že když nikdo nedá gola, tak budou penalty. Co budou? Penalty. Víš, co to je? Ne. To je, že si tam hledají míč. Na takový kolečko, hned před bránou kousek a budou kopat na bránu. Žádný tu skleničku? A to tam ještě něco mám. Ne, ta paní Slavy, to nejde. Ačo, půjď to tam! Situace vážná, jako zoufalá, ale nám to nevadí.
Hrůst, Tando. Maminko, prosím tě, mám žízeň. Můžu pít. Maminko, prosím tě. Papa. Jo, my jsme bramburky, víte, můžeme. Jo, ano. Beru pro jízdu na ty popravy zuby. To roste co? Já tam jsem nebyl. Ne, není jenom. Jsem si zač podnej kožu. Ne, jako pokud to nebyl. To by dal to nic. Ne, si to chodil. Rozkej s tou kamionu. Uvede, uvede. Uvede. Ale Elina, zničíš to a já tě rozbiju hubu. Co jsi to řekla? Tak to tu ne. Hele, chvále, ty jsi jedna vyskočila si na to. Hej! Došel za dres, kurva. A proto! Ale já tě nezapadá. Oni dali nebo ne? Tyhle ty lidi, co si kupovali. Ty vole, chutí. Ne, to já se jenom o tom vybojím. Ale v pátek od půl deny bude stát ospět, jak je mi to jedno. Pojď, pojď! Krásná! Myslím, že mají menší trávu. To jsou fauly, ale... To jsou fauly! Pojď, vydáš, vydáš! Tak! Fauly! Správně! Obráceně! To si děláš, prdele! Vyvoj tu bohu, obráceně! Super strany! Ty vole! Rozhodčí ještě říká čátku. A kde tady je? Čí za to? Praporek, vole. Erodej, ty měl někdy praporek v prdě. Bude dělat bosku na dráze, vole. Jde Filo! Dobře! On je rád, že jsem tam byla. Včera byla rád. Jseš 5 metrů od toho! Jo. Aby mohlo být doma a my si užili naše výročí s patrnou. Ale jako... Odrazu zelený. Ale ve třech jako...
Dobrý, to už máme za sebou, ale že to bude až takhle pochopovat. To nám slabé. Budeš ti zase na stejný, co dívám. Ty vole, hezky. Dobrý večer, omlouvám se dám. Dáme pivo, budeme na něj koukat. No, říkám, proto my dvě dáme pivo, budeme na něj koukat. Tam svarná, no, a bude tam zima, no. Po 6 letech tam na to zima. Mám pomalu, jo? Protože tam je to v ohrožení. Tam taky je v ohrožení. Já myslím,
Povej se, pětinko. Yeah, yes.
No mě taky. Zítra na průštinu. A přestal. A v sobotu vrtáme udeličku. Už je to veselější. Třeba to vyšlo.